Ja by som, uvažoval, že čo tak ako dať ako takú prvú hru, ako, takú, A nakoniec som si povedal, že túto vo výperku máme po dlhej dobe, akože teraz nebudeme zase miesiť niekto hrát, tak si sme išli tak po takej istote. Taká hra, ktorú ja mám veľmi rád a má taký zvláštny charakter, kde ľudí, kde hercov rozdelí na dve dvojice, je tá dvojica, a u tej dvojice musí spoločne ľúbiť, hej? Hra sa volá Dva v tom, a dvaja v tom, teda konkrétne Richard spoločne s Ondrom a druhá dvojka bude Michal spoločne s Igorom. Ono nie je vôbec náhodou rozdelená táto dvojka. V podstate nie sú náhodou takto rozdelené, ona... Nikdy... nikdy sme to v inej kombinácii ani nehrali, pretože tá dvojica, ktorá sa teraz odskytáva jemne, tak tá je zvláštne dysfunkčná. Oni musia rozprávať ten istý text naraz, hej? A jak to tej pravej strane, teda Ondrovi a Richardovi ide, tak tá na tej ľavej to nejako nefunguje, to dva, hej? A preto si musíme teraz vypísať tie téma a presvedčiť sa o tom, či sa niečo zmenilo, a keď si nemyslím, že by sa niečo zmenilo. Otázka je, co by mohli byť odraz s Richardom a naopak, co by mohli byť Michal s Igorom spoločne? Jedna osoba, alebo zamestnanie. Skúsme vypísať niečo. Poďte. Aha, my si ja lučný. Čiže skúto fajný by sa nejaké zamestnanie teraz povedať. Hrobník. Čiže? Hrobník. Hrobník. Co sa deje poslední dobou, mači? Čo tam tie bude hrobníky? No skúto daj niečo iného. Prezident. Inseminátor. Inseminátor. Asi mladý. Také ďalej. Skúto ešte. Skúsme ešte nejaké zamyslenie, nejaké také... Poslanci. Ako? Poslanci. Poslanci, prúvoči. Portolere. Prúvoči, portolere. No a ešte skúsme, skúsme. Učiteľka. Ako? Učiteľka. Učiteľka. Ešte bych tam prosil nieco iného. Sme to nemohli bej vám muže. Kvietinář. Kvietinář. No mám říká, jestli byste přišli nejaký zamestnání. Kdo dělá teda ty normální věci, když tady... Nebo se hrobník, jo? Rentier. Šerif, vole. Asi vimperský šerif. Střední odborné učiliště šerif. Boniak Light! A to? Boniak Light! No, takto. No, tak to jsem... Instalatér! Instalatér. Dobre, instalatér je fajn. Čiže jeden z nás je... A nebo, a nemůže to být prostě, jako já nevím, jakože prostě třeba někdo, kdo je jako v nějaký vesnici domácí a turista se optá na cestu. Může být, absolutně. Dobre, čiže čo dáme? Tak dáme, povedme, že starosta Výperku, hej? Stále je to starosta, uvědomuješ si, komu dáváš hrát starostu. A za tři minuty nás nesou odsud, tyhle. Super. OK, tak dobre, tak nie, ale tak akože, tak poďme si povedať, že turista zablúdil niekde a chce získať informácie od domácieho, hej? No. Nejakého. Čiže domáci bude tým pánom Michal s Igorom a odraz spoločne s Richardom budú ten turista. Nech sa páči, začíname teď. Dobrý den, pane. Nevíte, kudy se jde do Výperku? Aj, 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 aj. Nadicho jste si zavšel, už se k vám ještě měl. Teď se musíme nehodnout. Já vám řeknu, kudy do Výperka. A vy za to mě uděláte malou službičku. Co byste potřeboval, pane? Aj, aj, aj.
že to zbude. Já už žádný ten pátek nežiju tak jak tady je třeba žába. Žába. Tak uděláte. Kváku. Ale to mikrofon. Ale opáčte, netřeba dát strach, hej, to mikrofon. Hele, zkus udělat to lokomotivu. Zkus se to, zkus se to. Zkus se lokomotivu, že jde vlak. Tak vlak, tak je ten barák první v tý zadě, vole. Lokomotiva. První tý zadě těch kočovných baráků. Je lokomotiva. Takže vláček už máme. Ale toto je ono, netreba odvážet, hej? Vždy, keď si na něco zmyslí, a to jste srdce, vlády, pro vás, voči Richardovi, dobré? Odvážte, vlády, dobré? Netreba mať strach. Chcete pomoct?
Netreba, dobré, okej. Ještě jste. Fajn, to mikrofonu nahlas, odvážně, dobré, nemusíte mať strach. Dobré, čiže teraz si akorát musíme vypísať, čo vlastne Ondra a Richard Gudo. Kde by mohlo medzi nimi prísť? Kde by medzi nimi mohlo prísť dialog a kde by mohli byť tie zvuky? Teda čo by mohli Ondra a Igor, alebo kde by mohli byť? Ten seminátor, podnohané. Kde by mohli byť? Oni dva. Sláter jde opravit něco, Ondru. Idú opravit něco, hej? Ale to by ste mohli byť? Tak to vymyslíme si. Tak jestli je to instalátor, jde opravit něco domů, jeden by mohl být instalátor. To je za to logické. No. Zase instalátor jde na instalátora? Já no, nevím. No. Dobré, tak instalátor je tak nějakému pánovi domů mu opravit potrubí, hej? Je. Čiže... Já myslel, že jedu k nějaký paní. Máš to do mě jako Pak jo. Čiže ešte takhle, stejne naše hosti na hodu, netreba mať obavy, treba robiť tie zvuky nahlas, odvážne, dobre, lokomotíva, ďaš ča ča ča, hej. OK, nech sa páči, dámy a páni, začínajú sa zvukové efekty a začíname hrať túto teď. Je, niekto zvoní. Zvoní jak magor. Otevřuj dveře. Uteklo mi Micko, ale nemám nikdo těla. Dobrý den. Dobrý, paní Miko. Dobrý. Tak jsem tady. Tak co pak máme za problémek? Kape mi tady z dřezu voda, poslouchejte. Teda nejdřív v tom nářadí. Já to mám dovolí. Máte jiný ruce. Hrabe se, pýtaj se v tom nářadí, jestli by to nikoho zajímalo. Tak tady to nikoho nezajímá, že se hrabe v tašce z nářadí. Já si asi půjčím vaši tašku z nářadí. Udržte, já vám to prativku najdu. Tak tam je jenom ten gel, promiňu. Já mám tady kladívko, proklepnu si ty trubky, jo. Je tady hnízdí datel. Žádej, odvora. Pojďte, je to proklepnu. Klepete jak magor, ani jste slyšil. No trošku se mě to kladívko pochechtává, to všechno to dělá. Já jsem vám možná neřekl, že já mám potím ze 7 molita nový trubky. Možná v tom to bude, počkejte, já tam musím trošku do toho vrtnout vrtačku. No to jo, to tady vlastně. Nebojte se, já to rozjedu. A tak, pojď, vydržte. Zvláštní už to mačkám. To je vrtačka taková, to jak je váš zvuk, je to asi takhle velký, má to vrták a dělá to strašný randál. Jo, to je ta vrtačka, jak dělá zvuk a dělá hrozný randál. Úplně běžná vrtačka. Jako myslíte, že třeba vrtačka dělá vrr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 r
Já si myslím, že...
vlastně taková nečekaná věc. No, další hra bude prvá taká hádacia. A pozor, zostaňte možno trošku prekvapení. Další hra sa jmenuje reklamace a zahra si ju Michal spoločne s Igorom. My jsme si o to řekli, že si dáme ultimativní fight, ultimativní hádání. Ultimativní hádání. Já už jsem říkal, hle, mě tyhle to bude ostrý. A otázka je, a jestli jsi vypísal, kdo by chcel hádat? No, co nebyste vypísal? Myslíš si, že taková jako se chcete zapis prodávat, člověk? No, co je, co rozsekáme jako ten, jako pojistí, klidně. A robí to jedno. Čiže Igor jde pro dalač, tým pádom Michal jde dozadu. Verím, že nějaká dáma se k němu pridá a dá na něm pozor, to se začalo takto. No ty mě šále, no ty pádom, to je tady. A pozor, my si musíme teraz vymyslet nějakou věc, teda zatím nehovorte na nás, pozorím se nějakou věc, kterou Michal přijde reklamovat Igorovi. Michal, prepač. Michal přijde reklamovat Igorovi. Zajímavý, že kdo má sluchá, tak se jmenuje Richard, ty vole. Víte, tak automaticky, co jste to pravde. Čiže musíme si vymyslet, co to bude za věc. Musí to být nějaká taká... Prosím vás, můžeme vynechat kondomy a našukovat se. Ale zkusme vymyslet, jako... Zkusme vymyslet také něco. Bůli, to jsme dělali taky. Bůli, kvůli. Jsme si hládali já, tyhle, to bylo ve vás, a dneška se to nepomohlo. Ježící vás. Tak asi znovu. Ježící vás. Ježící vás. Plísem v nose. Můžeme jednu plíšeň, prosím, až tam do nosu. Nedále by to byla, a zostane pýtať, by to byla by reálna věc, která se skutečně dá koupit. Harvestor. Bude jako nočník, ty vole. Nočník. Ako? Bublifu. Chtěl něco většího, složitějšího. Tak větší bublifu. Chtěli to ultimativní, ne? To mají počte dobrý, ty vole. Banány. Soustru, přesně něco jako jiného. Ano. To jsou byste chodili. Ako? Je to jiný. Která vlastně vyšlo v legu. Konec konců mě je to jedno a to neprodávám, mě nehádám. Ultimativní fight, no to zvedali. Ale mně se to Lego celkem páčí. A mně se líbila taková ta ještěrka. Tím jezdí na nádrž. Ty vole, nebo vozejk vole od Penny, ty vole. Vozejk od čeho? Od Penny. Taková kránovina na kolečkách, vole, jezdí to, ale to vole. Já děláme myslí, že vozík od Ferry, ale... Vozík od Ferry, když to má za nohy pomáhat. Vozík od Ferry, dobré, počkej, čiže čo? Tento chcete tu? To tady není zlej, až tady ještěrka. Šicí stroj. Šicí stroj. Ale to není zlej. A taková ta trezina nebo to? Jak se to... Igor, ty si vyber. No toto myslíme, tu ten... Trezinu? No? Ne, nevím, ale já nevím. Ano, šijací stroj? Ty jsi se fakt o tom zamyslel. Ale je to fakt jedno. Prodám všechno. Co? Šicí mu je tak jo. Není. Tak dobře, šicí stroj. Šicí stroj? Já si roztrojíš obočí, co tam něco? No to mě to, hele, to mě... Zubarský křeslo. Zubarský křeslo. I s vrtačkama. Dobré, s tím světlem, všechno si to koupil domů, prostě. Výborná investice, podle mě. Zřejmě na přelost. A máte, ty vole. Děti už se dneska vrtali zuby. Zvedem na tento ultimativní fight, ale byl bych rád, že kdyby už byl Michal Nestázy, že by se trošku možno... Já ne. Ne? Mě taky nikdo nepomáhá, když ale... Tomu se ještě možno dostat. OK, zavoláme teda Michala, možná? Michal,
Jsem třeba na otázka, slyšel něco Michal, ale neslyšel nic dál. No, ok, díky. Aha, dobré, čiže... Michal, tak prosím, či by se neprobluvím, kdyby já bych chtěl, co si... Čiže princip této hry spočíva v tom, že Michal přijde do obchodu, hej, a koupí si nějaké zboží před nějakým časem od Igora. Musíme přijít na to, musí Michal přijít na to, že aké to zboží je. Igorova tajná zbraň bývá to, že ten jeho prodejce bývá často vietnamec, který nemluví skoro ani slovo česky. To je jedna, ale potom má nějakou fakt rečovou vadu, že mu vůbec není rozumět. No. Potom často je to ten pán, který se v tom krámě jenom stavil a ve skutečnosti tam neprodává. Mezi někdo bouchňa? No myslím, že tak toto sedí, co? Jako... Designově ti pomůže určitě. Jak spod toho čourá ten melírek, moc hezky. Dámy a páni, nech se páči, začíná se reklamace PES. Je tady to fakt.
jste jedináce. Máš dva bratry. Tam je retro. Mám jedna volat nebo? No tak jsem si myslel, že ne, ale... Možná se na to taky, no. Tak bych mohl to se stůl. Není to problém. Martelo! Martel! Otev! Dobrý, tak jo. No to jsem viděl vaši cestu, Marčo. O co tady jde? Já jsem asi přišel něco reklamovat. Není jednu se. Potom mě ptáte, jako. Ludku, proč jsi tady tak dlouho? Protože tam je ten kápek, ne? Stěpán. To je dobré, jsi točil. Stěpán. No, tak Stěpán, tak si to vidíte. Děkuji. Řekni mu, co jsi s tím udělal. No, mně se to poškodilo. Čím se ti to poškodilo? To by mě taky zajímalo. No, mně se to poškodilo při tom točení.